Čau, lidi, volám se Duncan. Dnes se podíváme do části schátraných oděvných závodů Kozeta v Trenčíně. Přicházíme k objektu. Hledáme nějaký bezpečný vchod dovnitř. U vchodu se nachází krásný cihlový komín. Zde se nejspíše nacházela závodní laboratoř. Tomu vůbec nerozumím. Výtah. Skvělá vata se tu válí všude. Stoupáme vzhůru do dalšího patra. Skvělá vata je snad v každé místnosti. Nevím, co to je. Vracíme se zpět do přízemí. Nacházíme se v přízemních prostorech. Okna jsou velmi malá. Tma by se dala krájet. A máme tu další sklad dílů na auta.